Čágo bélo šílenci, to je první věc, která se lidem vybaví, když vyslovíte jméno Terezy Pergnerové. Do srdcí všech milovníků reality show se zapsala několika řadami vyvolených a farmou. Jako velkou faninku hudby si diváci televize Nova pamatují z 90. z hitprády ESO, které vyneslo na špici českého showbiznesu. Je držitelkou několika cen oprus roku a zakladatelkou nadačního fondu Terezy Pergnerové. Velká osobnost, která za svůj život zažila spoustu škatulek, slávu, úspěch, peníze, závislost i abstinenci. Pokorná žena, která je pro nás opravdovou hrdinkou. Dobrý den. Dobrý, Dobrý den, de. ty se tak hezky sedí <laughs> jako za takovýmhle stolem. No, moc děkuju za hezký úvod. Že? Uh -huh. Poveden, fakt jo. <laughs> Doufám, že si to posmekne má dcera. <laughs> Zaflexíme <laughs> Já děkuji, že jste přišla. Já sám. jsem v rámci přípravy viděla spoustu rozhovorů s vámi a jste v jednom z nich říkala, že jste když jste chodila dřív na rozhovory, toužila potom, aby se vás moderátoři ptali na to, jak se máte. Takže já nemůžu začít nějak jinak, než otázku, jak se dneska máte. A děkuji. <laughs> Hozená rukavice. Mám se dobře, moc krát děkuji. Jsem ráda, že jste mě sem pozvali, těšila jsem se a je to pro mě taková příjemná změna energie, protože ještě před chvilkou jsme lazurovali betonovou stěrku. <laughs> Takže je to takový jako hezký kontrast, ale můj táta říkal, že jako všechno je postavené na kontrastech, že tam Vlastně uh, hrozně vidíte um, dobro, zlo, kdyby nebylo jako tmy, není, uh, není vzácný světlo a tak, takže jsem moc ráda, že to můžu být. A přijde mi to tak jako hi. A co je lepší, stěrka nebo my? No, tak já vás nechci urazit, ale té lazury jsem měla jako obrovskou radost. To chápu, to chápu. Jak jsem říkala, tak jste televizní moderátorka a já začnu možná takovou bizarní otázkou, ale máte doma, jako bývalá televizní moderátorka, televizi? Mám, no. Sledujete něco? A není to úplně tak, že bych byla typický televizní divák, ale ráda se podívám třeba na malé lásky. A na televizi nová, protože miluju prostě okamžik zrození. Chápu to jako, jako moment, který bychom se měli jako všichni uchovat zejména, pokud je tam uh, i náš partner, a jsou to okamžiky, ke kterým bych se jako vracela, když něco skřípe, a nebo zrovna něco jako dva lidi nedokážeme ustat, Takže to mám moc ráda u toho i pláču. A, a nejsem divák zpravodajství, protože nemám ráda hotové pravdy a, a zdá se mi, že vlastně. Všechno se na nás hrne jako taková jediná možná pravda. A obvykle v určitých jako okamžicích ani pravda neexistuje, protože nějakým souběhu času potom věci vypadají, nebo je hodnotíme úplně, úplně jinak. Takže já nejsem ten divák, třeba z pravodajství, ale sbírám si tak informace tak, jak to intuitivně cítím. A rozhodně nejsem jako. Hmm, divák, který pravidelně usedá ať ke zprávám nebo k seriálu a tak. Jinak mám ráda kriminálky. Ty mám. A ty umí výborně česká televize. Uh, vy jste byla u těch začátků soukromých televizí. Uh -huh. Dokázala byste popsat ty hlavní změny, které vidíte co za těch 30 let, co se staly televizím? Já nejsem úplně analytik, ale můžu říct, jak to vnímám já. Tak samozřejmě se proměnil proces realizace Velice, protože tenkrát to byla obrovská euforie. Byl to rozjíždějící se vlak, to znamená, každý nápad byl vítán. A pokud někdo přicházel z nápady, tak vlastně byl takovým jako dramaturgem, kreativním producentem, byť za to třeba nepobíral žádný peníze. Byla tam hodně taková osobní investice. Teď bych řekla, že už je všechno skvěle zaškatulkovaný, zprocesovaný a někdy to velmi dlouho trvá, než třeba váš nápad se dostane ke správným lidem a ještě musí projít nějakým schválením. Ještě spousta lidí na to má nějaký svůj názor, postřeh, takže třeba od vlastně nápadu k realizaci je to opravdu jako dlouhá doba, na rozdíl od těch devadesátek. Mm -hmm. A co se týká obsahu třeba, protože já vnímám tak, že ty devadesátky byly, co se obsahu týče, dost svobodný, jakože byly Určitě. formáty jako peříčko a, jasně, jasně. Stavu, a ona hlavně... počasíčko a teď ně, te, pokud něco takového je svobodného dneska nebo bizarního, tak je to všechno na internetu a v, in, jako v televizi už to... A méně jako... korektní. Méně hmm. korektní. Řekla bych, že teď ta, ta uh, doba je, uh, já bych řekla, alibistická, ale používá se slovo korektní, takže řekla bych, že je to více korektní určitě. Hmm, a je to dobře nebo špatně? Uh, za mě to není dobře. Úplně upřímně. Za mě to není dobře. Myslím, že aby jsme všichni měli být vychováváni a vedeni k nějaký toleranci, k vnímání druhého člověka, k respektu a, a balancovat tak, aby člověk třeba tvořil humor, ale ne primárně urážel druhého člověka. A to vychází z nějakých nastavených propastí mezi námi lidmi, ať jsou to jako určité skupiny lidí, nebo obyčejní dva lidé proti sobě jiného názoru, tak myslím, že ta propast je už tak jako uměle vytvořená a zakódovaná, že tam už je potom nezbytná ona korektnost v hlavních vysílacích časech nebo v televizích, protože vlastně jinak to jako ukočírovat nejde. A lidi se přestali spolehat na jako vlastní odpovědnost. Já nesu odpovědnost za něco, co říkám. Já nesu odpovědnost za to, jak se k určitý situaci třeba stavím. A tam někdy jako vzniklo vákuum, tak se postavili takovýhle pravidla. No. A, a myslíte si, že lidi dřív byli ví, jako více zodpovědní, než, než teď? A já myslím, že tam byla taková přirozená zodpovědnost. Nebyl to spíš strach? Mm, nevidím to jako strach, protože um, naopak devadesátky byly velice svobodný. Velice svobodný. Takže tam myslím, že ta míra toho strachu byla o poznání menší ne, než teď, protože teď vlastně i... I, Myslím, jako strach osobi... spojený s autocenzurou, jakože se víc zkontrolovat. Rozumím, to bych neřekla, řekla bych, že teď se lidi výrazně kontrolují, protože vlastně nikdy nevíte, jestli někdo vaši větu vytrhne z kontextu, a do jakého kontextu ji zasadí. By třeba nebyla myšlena zlé, že třeba nesouhlas s něčím a neznamená jako projev nenávisti, že to je pouze jako lidský postoj k něčemu, že takhle to cítím já a že to neznamená, že jsem nositelem, jediný možný pravdy, ale že takhle to v tento okamžik cítím, protože myslím, že všichni jsme ovlivněni tím, v jaké situaci zrovna stojíme, jaké lidi máme okolo sebe, co právě prožíváme a tam někde se formuje náš názor, který nemusí vůbec být trvalý. Což je uh, taky v pořádku. No ale jasně, tak je to přirozený, ale jakoby mm, myslím, že si víc lidi dávají pozor na to, co řeknou. I já si dávám pozor na to, co řeknu. Když jsme u těch jako změn 90. versus dnešek co se týká třeba struktury protože my jsme se tady bavili uh, s Česmírem Strakatým a on říkal, že vlastně na těch vysokých pozicích je málo žen v médiích nebo spíš ano. vůbec nejsou ženy jak to bylo třeba v 90. letech jako to a, ženské zastoupení tam bylo vě, jako silnější nebo a to, naopak A to vám přesně řeknu, protože v 90. to nikdo jako nepočítal a se a neřešil ne? a vůbec ne Protože jediným měřítkem byla schopnost. A tak to bylo tím, že ženy byly jako... Oni tam byli, ale nikdo to nepočítal. Nikdo nepočítal, jestli jako v této redakci je jich tolik a, a mužů je tam tolik. A ve chvíli, kdy začnete byly něčemu... Byly ředitelky něčeho nebo manažerky? Určitě, tak ředitelka byla i obchodního oddělení paní Fričová, takže rozhodně ano. Ale nevěnovala se tomu pozornost. Je to v podstatě velice podobný tomu, na cokoliv zaměříte pozornost, nově, tak najednou vám věci začnou jako vycházet úplně a, s jinými daty. Protože tomu najednou věnujete pozornost. Mm -hmm. Tenkrát se tomu opravdu nevěnovala pozornost, protože jediným měřítkem bylo, OK, umíš to, zvládáš to, neseš odpovědnost, tak pojď, tak si tady. Mm -hmm. No a to je podle vás dobře nebo špatně, že se to dneska řeší, že je málo žen ve důležitých Já upřímně pozicích. se do tohohle, do tohohle posuzování vůbec jako ne... Mm, Není to můj denní chléb, vlastně nikdy by mě nepadlo a proto si troufnu říct, že já jsem míru milovný a laskavý člověk, protože já vlastně já ty rozdíly nevidím. Já je nevidím, já nebojuji ani Jak za pravou, my... ani za, za levou stranu. Pro mě vůbec není směrodatný, jestli tuto pozici zastává žena nebo muž pro mě je směrodatný, jestli je na té pozici ten člověk rád, jestli má kompetence, jestli ho to baví, jestli koná ve prospěch věci, pro kterou byl, byl angažován a jedno, jestli je to show business, politika, ale ve chvíli, kdy, kdyby jsme já nevím, podle nějakých jako daných pravidel obsazovali pozice, obávám se, že bychom se velice rychle dostali do situace, kdy budeme obsazovat opravdu jenom aby, aby jsme naplnili, naplnili úkol Kvoty. zadáním. No to, to, to chápeme tak. všichni, že to a není ale, cesta dobrým směrem. A já jsem asi, já jsem možná staromodní v tomhle, ale já vidím ženu stále jako křehkou bytost s obrovskými schopnostmi, čili umím si ji představit na vysokých vedoucích pozicích, ale zároveň je Nemám plán a nemám ho ani jako hluboce podvědomě v sobě, že je to jako nutnost, že to tak musí být. Myslím, že každý máme být schopen rozpoznat v sobě, kam, kam patříme, kam směřujeme. A obdivuju ženy, kteří, které třeba dokážou zastat takové pozice. Pro mě je to třeba nepředstavitelný, protože by to samozřejmě sebou v mém životě neslo nějaký oběti, ale to neznamená, že to nese oběti v jejich životě. A to jsou právě ty lidský faktory, okolnosti, které jsou u každého z nás úplně odlišný. Ale v podstatě nás spojuje nějaká touha dělat něco smysluplného. Takže pokud je to vysoká nějaká pozice a dává to ženě smysl, samozřejmě. Ale pak určitě respektuju i ženy, které potom nepráhnou, který vlastně cítí tu svoji roli úplně, úplně jinak. Ono tak je u mužů, že jo? jednoznačně není, uh, tak myslím, uh, samozřejmě, tak to, to jistě, ale já to vlastně nedělím. A zrovna tak uh, se dívám na, na různá et, etnika. Ve chvíli, kdy mi někdo položí uh, otázku, jako uh, jestli bychom měli, uh, já nevím, zohlednit toto, nebo, nebo dívat se na to uh, jinou optikou, tak pro mě je to nepřijatelný, protože moje optika je pro všechny jako stejná. Já vlastně nerozumím, uh, nerozumím té agendě, proč bych se na něco měla dívat jinak, protože já nevidím rozdíl. A nechci se ho učit vidět. E, teď jsem vás nepochopila. Musíte být konkrétnější. <laughs> ne, v uh, uh, současné době je, je trendem a jakýmkoliv způsobem přinášet novou optiku na třeba jiná etnika. A to znamená, musíme je třeba začlenit. Musíme být, já nevím, tolerantnější. Musíme vykonat toto. Pro mě tohle neexistuje, protože já, já ty lidi vnímám úplně úplně stejně jako sebe, svoje děti, kohokoliv jiného vás, tamhle toho pána, toho, kterýho jsem, který jsem ještě nepotkala. Pro mě je to vlastně jeden vesmír. Čili pro mě vlastně je... A tam spíš asi bude uh, důležitější záměr, se kterým se to dělá, protože pokud Umysl, je člověk tak. v oslabené pozici a vy ho chcete jakoby, vám. Uh, nějakým způsobem z té oslabené pozice jako tak. vyvést, tak ten záměr jako asi je asi pochopitelný tak. pro každýho. Ale když v tom hraje se nějak roli populismus, dej, dejme to. Tak. Přesně tak. A to znamená, že tím prvotním účelem je pomoc druhému člověku ale je úplně jedno, kam patří. Je to pomoc druhému člověku. Ještě problém, že někdo chce a někdo nechce pomoct druhému. Člověku. Samozřejmě, no samozřejmě, to tak, to tak, je, ale nemůžeme chtít, aby jsme všichni cítili stejnou potřebu třeba pomoci. Nebo aby jsme přistupovali k tomu říci si o pomoc stejně. To nelze. To by byl totální disbalanc, uh, byť by se to jevilo jako balanc, tak by to byl absolutní disbalanc, protože každý vlastně, um, každou svoji energii, každou hodinou, jaký žijem, co se sebe vysíláme, co tvoříme, tak vysíláme nějakou jako buňku, která zase existuje s těma všema, který přináší někdo jiný. Aspoň já v, to, já v to věřím, že je to celek. A jestli si tohle uvědomíme, jsem o tom bytostně přesvědčená takhle před 50. -tou. Jestli si to uvědomíme, že vlastně jako tvoříme něco dohromady, tak bude opoznání líp. To bylo krásné. Já teďka přijdu na trošičku jiný téma. Ano. Já jsem zmiňovala a budu se k tomu vracet, že jste byla dlouhou dobu v televizi. Ano. Jak se podle vás pozná dobrý televizní moderátor? A, a já tam, um, to je těžká otázka, protože to je možná otázka pro někoho, kdo uh, kdo, kdo, studuje to řemeslo. Já jsem takový jako pocitovej uh, moderátor. Já, já, musím, já musím říct, že je zajímají vaše je, pocity. <laughs> Já, já hlavně se na to můžu kouknout z pohledu jako člověka, co studuje žurnalistiku. Takže já vám opravdu tu otázku pokládám jako člověk, vědomě. který ho to zajímá. Ano, když se stoupnu před kameru, tak co bych měla mít, abych byla dobrá a abych to řemeslo ovládla. Um, tak asi by člověk jako měl uh, minimálně umět, nějak hovořit, nějak vládnout jazykem. Myslím, že asi předpokladem je k tomu, aby mu bylo rozumět, aby bylo srozumitelný to, co říká. A pak jsou moderátoři, kteří odříkávají třeba text a, a dělá jim to tak dobře, protože mají skvělou paměť a mohou využít tohoto svého talentu. A pak jsou lidi jako já, já takovou paměť na text nemám, takže já potřebuji vědět, o čem hovořím, a co je smyslem, a, a pak už nechávám Boha tvořit a někdy se to povede, někdy méně, ale člověk musí jako, pardon, přijmout prostě, že není dokonalej. Ale určitě k tomu řemeslu patří hmm, péče o svůj, o svůj hlas, nějaký všeobecný přehled, hmm, schopnost hmm, přirozeně reagovat hmm, i improvizovat. To všechno k tomu řemeslu určitě patří. Tak pro televizního moderátora je taky hrozně důležitý charisma, který určitě, zní nějakým způsobem stříká, když to jako není potřeba rozhovoristy. Je to plus, je to samozřejmě ale u televizního plus. televizního moderátora to prostě divák se chce bavit a chce koukat na někoho, kdo je prostě, z, z, z koho stříká pozitivní energie. A, a pak ale taky se říká, že je spousta, a to platí pro každou profesi, že někdo přináší třeba, já nevím, charisma, fluidum, a nápady, ale pak je někdo druhý, kdo je třeba pracovitější a jednoznačně uh, hraje prim, protože tak to je, uh, že vždycky musí ještě k tomu talentu a k těm předpokladům ještě být nějaká pracovitost a, a vůle a chuť vlastně na sobě pořád, pořád pracovat. Máme v Česku dobré moderátory? Určitě, určitě. A máte nějaké své oblíbence? A to často dostávám, tuhle otázku. Poprvé jsem na to byla jako nepřipravená, takže <laughs> jsem samozřejmě vypálila uh, typ, který mám dlouhá léta a to je pan Marek Eben protože já jeho vnímám jako uh, symbol laskavosti, inteligentní humor. A mě baví, že, že nejde cestou klouzání se na, na šlubce od banánu, uh, že má věci vystavěný. A uh, někde jsem slyšela takový, jako, nebo četla takový ošklivosti, jako že už to není, co to bývalo. To je veliký omyl, je to právě ještě víc, než to, než to, bývalo. Pro mě je Marek Eben s osobněním uh, ještě slušnosti. A uh, mm, to si nesmírně vážím. A jinak samozřejmě je tam celá škála. Samozřejmě někteří jsou i moji přátelé, takže Libor Bouček určitě. A každý má to svoje, pro co je, bych řekla, jako stvořen. A co vlastně mu sedí úplně nejvíc. A teď jsem zrovna dělala před 14 dny s Pavlem Cejnarem, moderátorem Evropy 2. Ten je zase jako dobrý na, na ty velice kontaktní věci, nebojí se vystoupit před velký publikum. A myslím si, že to je vlastně i trošku se dotýkám té původní otázky, co by měl ten moderátor mít. Já myslím, že schopnost najít si to, v čem je jako dobrý a nenechat se třeba um, týmem přesvědčit pro něco, kde se necítí silný v kramflecích a umět si obhájit to, pro co byl zrozen. Protože někdo je fantastický na rozhovory, někdo opravdu výborně umí pracovat s davem, někdo zase přináší takovou jako ne nepopsanou energii, něco pozitivního. Někdo je fantastický na tiskové konference. To je všechno uh, hodně specifických řemeslových, řekla. Mm -hmm. Začátky, můžeš to jo, k tomu Marko Ebenovi, to mě zajímá. Jak jste zmínila vlastně ten hate a jsou, byly tam vyčítány, konk vyčítány konkrétní věci. Myslím si, že když to nezmíníme, tak nás. No. Vy se bojíte, ne, že vás lidi zhejtí? Já už jsem na to zvyklá, mě jo? to fuk, ale mě to zaj, mě zajímá na, váš názor na to. Uh, tam je takový jako střed uh, generační až od uh -huh. toho Marka Ebina, uh -huh. že některé jeho poznámky a vtipy už prostě pro tu mladou generaci. Jsou třeba ano, jsou hrozně mimo a jsou ano. ty lidi, jsou šokovány. Kde, kde je chyba? Je chyba člověka, který vlastně. Hmm, jakoby netoleruje to, že vlastně tady je nějaký generační střed, jako dejme tomu někdo, kdo rozhoduje o tom, kdo to bude moderovat. No? A nebo by Marek Eben už měl říct se na to starý, nebo měl by ubrat. Jak, jak, jak byste tuto situaci řešila? Jako kdybyste byla, nevím, rozumím, ale to V vedoucí, jako, ve vedoucí televizní pozici. To je něco jiného pro, pro rozhodování člověka ve vedoucí pozici, protože tam je zodpovědný za svoje rozhodnutí, koho do té práce angažuje a pak plně nese odpovědnost za to, jak to vypadá. Protože myslím, že člověk v takovéhle pozici, ve vedoucí pozici, by měl být schopen odhadnout a vybrat si správného člověka pro to, co od té show vyžaduje. A pak jde všechno za ním, protože my Marka Bena takového, jaký je známe a ten, kdo má rád ho takového, chce. A, a to, že samozřejmě i on prochází vývojem za mě jako krásným vývojem, tak to je věc um, přirozená, normální a, a vlastně by bylo s podívem, kdyby to bylo jinak, kdyby se nějak nevyvíjel. A, co se týká diváků a, a smíšeného publika, tak nikdy přece nikdo se nemůže zalíbit jako všem. To tak je. A já bych spíš asi viděla... To, to moc že dobře Marek... víme. No, Marek, pan Marek Eben, pan Marek Eben, ano, takhle, a nese sebou úroveň. A to je pro mě naprosto třeba směrodatný. Nejsem člověk ve vedoucích pozicích. To znamená, že kdybych byla, tak moje odpověď je... Jednoznačně Marek Eben nese sebou úroveň a taková show potřebuje úroveň. My jsme mluvili o těch kvalitách, co by měl mít televizní moderátor. Když jste začínala vy, prošla jste si třeba tím, že jste byla nervózní, nebo, Já jsem nebo pořád. byly ty 90. tak punkový, že, že se tam jako spousta věcí odpouštělo a že jste se nemusela bát toho, že tam bude nějaká jako lavina nenávisti za to, že třeba něco pokazíte. A takhle to je jako zajímavý, protože vlastně mm, já si nepamatuju a, něco, co bych třeba mohla označit za lavinu nenávisti. Jo? Protože ta, ta doba nabízela úplně jiný a, emoční procesy než lavinu nenávisti. Tam se to maximálně třídilo tak, že já jsem vlastně dělala takovou tu mainstreamovou kulturu. Takže ti, kteří se cítili být příliš chytří na to, aby jako věnovali mě a parádě pozornost, tak ty mě samozřejmě... A... Ty vám dávali cenu oprost roku. No, no jsem, a, a já jsem se z toho velice těšila, protože to je vlastně znamení, že něco děláte dobře. A pokud bych Pracovala pro jejich cílovku a dostala bych o průz roku, něco by bylo špatně. A jelikož jsem pracovala pro, pro, tu, pro tu většinu, pro ten mainstream, tak bylo pochopitelné, že hudební kritici a odborníci mi dají a, něco, co já považuji za, za vlastně odměnu mojí práce. Ale nesmíme zapomenout zmínit, že opravdu jsem byla velice mladá velice mladá, takže to člověk ty věci přijímá úplně, úplně jinak, nebyly sociální sítě, takže uh, pokud vás někdo jako nemá rád, uh, neměl rád, tak vám to tenkrát... Dopis? No jasně, <laughs> dopis, nebo vám dá cenu, uh, nebo o vás někde jako promluví a třeba řekne, tak to já nemám rád, ale to mi přijde strašně mm, v pořádku, protože je tam ta osobní investice toho postoje. Já se musím postavit, někdo mě u toho musí jako natočit, nebo si to musí zapsat, uveřejnit u toho třeba moji fotografii. A, to už je něco to jiného, je, než to je, to je strašně fér, ale neumím si představit, jak by to bylo teď, ale mm, každopádně stihla jsem, jako jsem dítě štěstěný, protože jsem stihla skvělou dobu na tohleto. Um, ale abych se ještě vrátila, tam mě zaujalo, když jste položila tu otázku. Mm, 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 mm. Možná si vzpomenu, no, něco jsem vám chtěla. Mikrofon. Něco jsem vám chtěla ještě k tomu. S tou nervozitou? Jo, A, ano, <laughs> úplně perfektně. Sleduju, <laughs> Že ta nervozita byla jako vždycky. Ta byla vždycky a já si myslím, že pokud vás nezbavuje šance na, na výkon, na um, profesionální odvedení práce, tak je to vlastně v pořádku. Je to, je to určitá zodpovědnost a úcta, vyjádření úcty k lidem, kteří spolu s vámi na něčem pracují. Protože moderátor nikdy není jako sám o sobě. A pokud je přemýšlí tak, že je sám o sobě, tak je něco špatně protože vždycky je součást týmu. Je tam spousta lidí, kteří pracují na tom určitém uh, pořadu. Každý přináší to svoje řemeslo a pokud moderátor nechce ctít tu týmovou práci, tak tam mě, mě by teda blikala uh, kontrolka. Je to určitá zodpovědnost k tomu, aby vlastně práce druhých lidí nevešla v ní več. Takže to je zdravá nervozita. Určitě, považuji za zdravou. Vlastně uh, tu je třeba si, nebo já to dělám tak, že si jíčkám, Že by mě vlastně... Um, um, zaskočilo, a kdybych necítila takový lehký jako šimrání a teď mm -hmm. tak, aby to, abych to nepoznala. Mm -hmm. Užíváte si to. Ještě otázka k těm moderátorům. My jsme nedávno s jedním moderátorem televizním, rádiovým, řešili to, že vlastně a dneska je pro ty mladý lidi v televizi, v rádiu, bla, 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 je strašně moc těch moderátorů. A je obrovská konkurence. Dřív ta konkurence nebyla, no. proto mohly vzniknout tak velký jméno jako Leoš Šmareš, Teresa Pergnerová. A dneska je to v podstatě nemožný. A povedlo se to možná Martinovi, Mikiskovi, mm. Mikíři, jestli vám to něco říká. Teď budu vypadat jako totální blbec, promiňte. Který vlastně teď je pro tu mladou generaci taková velká star. Ano. Ale opět Bůh ví, jestli dokáže vlastně být národní umělec, jako třeba Leoš Mareš, aby jakoby, že dokáže vlastně tu cílovku rozšířit vlastně na všechny generace, což se prostě vám podařilo, ale Leošovi taky. A já si myslím ale, že to, že to nebo takhle, nevidím to úplně stejně jako vy, protože já si myslím, že naopak spousta moderátorů třeba v mém věku, to znamená, kteří už třeba nějakých 30 let svoji práci dělají, tak naopak si třeba představí, že když jsem dělal tohleto, kdybych já měl k dispozici sociální sítě a, a všel, jaký streamovací ty, tak by jsme byli nesestřelitelní, chápete? protože to, je, to není, není, o, a, není to o tom, že by vlastně jim současným moderátorům, se něco nemohlo podařit, ale je to o tom, že mm, ten nápad, ten nápad, s čím přicházím, ten content, tak a, ten musí být nosný. Jestli ten není jako nosný, tak to osloví určitou skupinu lidí, určitě jako uh, ta bude věrnou fanouškovskou základnou, ale pokud to není celoplošný content, tak bohužel to prostě nejde. Mm -hmm. A vlastně uh, nemyslím si, že by byla třeba tak velká konkurence současných moderátorů, ale je strašná spousta uh, zbytečné, uh, výdeje, zbyte, zbytečného výdeje energie že se vytváří obsah, který třeba vznikal taky v těch devadesátkách a vlastně se nějakým způsobem jako neliší. Uh, je, je to málo. Je to málo. No, že je hodně kontentu a Jasně. málo poptávky. No, No. Lidi jsou A um, uh, Tak ono v tomhle, v tomhle současném světě myslím, že je všechno tak jako rozmělněno, aby vlastně... Mm, Možná je to i, i úmysl téhle doby, aby vlastně nevznikal žádný jako silný, neohrožený, veliký prout, protože masa lidí je obrovská moc. Jo, tak to je jedině dobře. A to měl, se nebavím, nebavím se jako o, o prospěchu pro toho uh, lídra, interpreta, moderátora, to je jedno, kdo to je. Tak uh, nebavím se o tom prospěchu, ale bavím se o, o síle davu. Síle davu. Takže tím, že je vlastně názorově mnoho lidí rozmělněno, každý má jako jiný preference, co chce jako vidět, čím se chce naplňovat a vždycky se něco objeví, co nás zase jako dostává na takovou jinou cestu přemýšlení, to znamená, tady máme nějakou jinou stravu, tady nám říkají, že tohle je zdraví, za dva měsíce už to zdraví není, tak pořád se vlastně proměňuje nastavení lidí jako takový. Je to možná i vědomně vytvářený zmatek a chaos. Tady je otázka, nebo já přemýšlím nad tím, jestli je dobře, že jsou lidi takhle přehlcený tím obsahem a tím, co si můžou vybrat. Tak já myslím, že cesta k asketickému způsobu myšlení i, i stravování je v tom, že se nejdříve přejít. Že to všechno má nějaký význam, nebo takhle. Já jsem možná jako tupě posedlá tím, že ve všem chci vidět nějaký jako dobrý krok, byť ten krok třeba může. V současné době vypadat jako neuchopitelně nebo nepochopitelně. Tak já ale jsem přesvědčená, že je to pořád nějaký proces, že někam směřujem. A, a já vidím dobrý konce, ráda je vidím. Mm -hmm. uh... Si, nebo vy jste, pardon, vy jste začínala v 94. na Nově jako neznámá holka, dejme ano, tomu. Ano. A mm, já jsem někde slyšela, že jste říkala v rozhovoru, že ráno jste byla neznámá holka, pak začalo ESO a po hmm. obědě jste byla známá. Ano. A, jak jste to poznala, že jste byla známá? Šla jsem vynést koš. <laughs> <laughs> Šla jsem vynést koš. A tam to bylo, to bylo opravdu tak tak čitelný, viditelný, všechno bylo najednou, najednou, jinak. A to už dneska trvá, než člověk má tak, jako dostan takovou popularitu. Tak tenkrát samozřejmě ta televize byla první komerční, tuším, že první komerční televizí v takhle uh, velkým uh, vybaveným vlaku, který se vydal na cestu a v podstatě to byla obrovská náhoda, že že já jsem byla toho součástí náhoda, ale samozřejmě člověk jako chtěl se toho chopit, co nejlépe to dokáže, protože já jsem neměla cíl být moderátorka, já jsem chtěla být herečka a v tom jsem viděla jako svoji budoucnost, že dostanu toho Oscara a to je moje jako, aby to umění a nikdy mě nenapadlo, že budu moderátorka. Poprvé v životě, když jsem vlastně dostala nabídku od české televize, a Tomáše Krejčího, který mě odvezl do Ameriky vlastně před, před SM a dělali jsme tam hit MC1 Countdown. A to byl vlastně, to bylo poprvé, kdy jsem uh, začala něco uvádět před kamerou a ještě ke všemu písničky. Uh, tenkrát jako s prestižní americký hit parády A to byl vlastně impuls uh, pro nápad uh, toho uh, oddělení zábavy televize Nova, že vlastně mi to nabídli. Uh, stou... A to je důkaz toho, že všechno se všem jako souvisí, jo? Když jste se teda stala slavnou, uh, tak moderátoři většinou pokládají slavným osobnostem, Myslím, jim ta sláva stoupla do hlavy. Jak to bylo u vás? Uh, Mně nikdy. Mě nikdy. mě. Uh, jako začala válcovat, ale nikdy to nebylo způsobem, že by mi stoupla do hlavy. Naopak, já jsem jako vždycky měla takový ten, mm, kterýho jsem se potom musela jako um, záměrně zbavit takový pocit jako uh, ochranářství, pořád mě, z lidí jako tahat nějaký jako smutky, uh, pořád být jako na blízku a, a nevždy samozřejmě se to potkávalo, uh, potkávalo s dobrým vývojem, ale já jsem to nikdy neměla tak, že by mi to stouplo do hlavy a že teda teď mám všechno jako na salámu. To ne, to ne. Já jsem spíš jako začala být hodně, hodně smutná, taková uzavřená, protože vlastně jsem si plně uvědomovala, co se teď v mém životě odehrálo a co to pro mě jako pro obyčejnou holku znamená že vlastně najednou jsem přišla vo všechny kamarády, zůstala jsem jako úplně, úplně sama. A to jste měla pocit, že jste přišla vo všechny kamarády? Já jsem o ně přišla, protože já jsem vlastně opustila, předtím, než jsem dostala nabídku na MC1 a na ESO, tak já jsem opustila konzervatoř a tam vlastně jsem měla svůj ročník. Takže já jsem vlastně přišla o kamarády a už se to nikdy nepodařilo navázat, protože já jsem najednou začala začala dělat tyhle komerční věci a oni ještě byli v tom, uh, v té vizi nebo v tom snu, že budou jako velký umělci a, a, tak. Takže já jsem najednou neměla nikoho, s kým bych sdílela uh, tenhle svůj moderátorský uh, šok. A stal se někdo z nich velkým umělcem? Stali, určitě. Určitě, no, my jsme byli silný ročník. Uh, Takhle definujme slovo umělec. Já si myslím, že se stali opravdu velmi úspěšnými ve svých oborech, ať už se jedná třeba o dabingovou režii, kde Filip Jančík je jako vynikajícím dabingovým režisérem, alež háma moderuje, hraje, Jakub Wernberg, Adéla Gondíková, Kajra Kateřina Hrachovcová. Tohle to byl můj ročník. Takže vlastně jenom já jsem jako dřív. Dřív začala a, a začala jsem se nějak jako profilovat a oni vlastně poctivě tu školu dokončili, pak nastoupili do divadel a tak. To znamená, že vlastně, když jsme pořád byli spolužáci, tak já už jsem ale najednou měla jiný, jiný povinnosti, že jo? už jsem nebyla na té na škole. A můj život už začal vypadat úplně jinak. Takže já jsem byla jako poměrně docela jako smutná. Smutný člověk. Mala jste si potom dělat kamarády, když jste se stala slavnou... Uh... Já, já, když bych se vcítila jako do vaší role, tak bych se bála toho, že mě lidi začnou využívat. no to mě způsobem. nikdy, to, to, se jako stávalo, ale nikdy mi to nevadilo. Nikdy mi to nevadilo, protože mě přišlo, že ty peníze mají najednou nějaký jako smysl. <laughs> to jako bez tak já byla, tak se to byla Tak já byla jako uh, mladá, tak co já s nima jako budu dělat sama. A mě to těšilo. mě to opravdu těšilo, že jsem jako mohla jim udělat radost a já jsem si často vybírala uh, kamarády nebo známí právě z toho druhého břehu. To znamená ty, kteří opravdu jako na to ESO nekoukali. Jo, jako, mm, a já s nima chodila do těch jazzových klubů a tak a přišla jsem si jako strašně super, jak je to jako skvělý, ale v podstatě jako moje duše uh, hrozně strádala. Kdybych si rozuměla tak, jako si rozumím teď, tenkrát, tak uh, myslím, že bych jako, m, byla na sebe opatrnější. Že bych víc chránila svoji duši. Uh, byste to tak nějak jako nastínila, bylo být v 90. moderátorem lukrativní? Určitě. No samozřejmě. Samozřejmě. No. A Změt. to jsem přitom já nedělala jako věci. Uh, já jsem to nikdy neměla zacíleno na prachy ale nikdy. Ani jako mladá a ani jako teď, jako stará. Prostě to, to není ta první, ten první účel. Uh, vlastně se o tom přesvědču i tím, že já nemám jako tendence na sobě vydělávat nebo stát se mm, produktem. To mě vlastně moje duše volá. Mm, mm, ne, ne, tyhle věci ne. A já jsem to ani tenkrát neměla. Takže já jsem vlastně 90% těch reklam, co jsem dostala uh, za nabídky, abych jako v nich účinkovala, Toto vůbec ne. Já jsem pro mě bylo stěžení hnutí čá gobelo, a mít vlastní časopis, mít vlastní jako den šílenců, mít vlastní desky a to všechno bylo, a to mi dávalo smysl, protože to utvářelo nějaký celek, takže já jsem najednou dostala nápad, že vlastně těm lidem třeba, já jsem dostala martensky, tak já jim koupím prostě martensky a... A vlastně každý dostane jako martensky k tomu, k tomu CD. Podnik podnikatelského hlediska jste postupoval správně, budoval jste svůj brand? A to, to, je možné, ale nikdy to vlastně... A intuitivně nevím. Intuitivně, ano, <laughs> intuitivně. A, ale ono samozřejmě s tím šly i neúspěchy, protože vlastně ne každý nápad vyšel nebo ne každý nápad se realizoval, ale tam jsem se naučila, že člověk nesmí být vyplašen, když jako s něčím přijde, a v zápětí třeba za 15 minut nebo za pět dnů si řekne, to je ale strašná blbost. Je dobrý o těch věcech hovořit a je strašně důležitý vlastně mít okolo sebe lidi nejenom uh, ty, co vás bouchají po ramenou, to je jako super, to je perfektní cesta, ale lidi, kteří vám pokládají otázky, které si sám uh, položit nedokážete. A váš rádce nebo tak ochránce byl tehdy váš otec? Určitě, určitě, protože táta, uh, táta jako měl vynikající nápady. Strašně těžce se s ním teda jako... Jak hm, bych to řekla? Vyjednávalo? <laughs> ne, já jsem ho nemohla přesvědčit, že prostě mě jdou některé věci úplně sami. Že jako nepotřebuju prostě 8 hodin cvičit na piano, příklad. Jo? Mm -hmm. Že prostě nepotřebuju 8 hodin se věnovat něčemu, protože když mám ten nápad, tak já přesně vím, jak ho udělám a vždycky jsem důvěřovala Vždycky. Ale táta měl hroznou obavu, že vlastně je to projev třeba nepracovitosti mm -hmm. nebo lemplovství mm -hmm. a tak. Protože on soudil podle sebe, protože on rád si věci vyseděl. On si rád opravdu sednul, dělal si poznámky, škrtal, věnoval tomu obrovskou energii. A já jsem tenkrát v tom věku um, asi vlastně strašně věděla, co chci, že chci tohle a že to bude takhle a tohle je mi nesympatický, tohle jako vůbec s tím nechci mít nic společného a nepotřebovala jsem tomu věnovat tolik té energie. A vlastně to se sem mnou táhlo ještě hodně až do vyvolených. Kdy um, jsem dělala na frekvenci jedna a nedávno mi to uh, paní Bára Tachecí i připomněla. Připomněla, víš o tom, že jednou jsem se ti ptala na, na moderování, když jsi říkala, víš, mě to jde nějak samo. A a táta tohle nechtěl, aby to šlo samo. Hmm. Táta chtěla, abych měla jako takhle, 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 takhle. A, a, neuhnu z plánu, ale já jsem se nebála prostě, já jsem se nebála ani ticha. A to mi zůstalo dodnes. Že vlastně já se nebojím hluchých míst. Takže jste nepotřebovala přípravu? Jste jo, to, ne, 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 to, to je něco jiného. Příprava musí být. Uh, určitě. Ale není potřeba prostě být u toho uh, 4x24 hodin, pokud vím, pokud vím. Ta příprava je o tom právě, že, že mám přehled, že vím, že vím přesně, jak ty věci jsou. Vím, co já do toho chci dát a co si slibují lidé z týmu. To je, ta, to je vlastně zodpovědná příprava. Ale neznamená to, že prostě musím jako všechno mít úplně. A stalo se vám i přes ochranu vašeho otce, že by vás chtěl s proměnutím někdo vojebat? Jako jo, pracovní. a to, to i moc krátce i stalo to se samozřejmě i stalo, protože ty devadesátky byly takový i trošku pankáčský, takže tam je někdo dostal ale v záměr použít vás pro něco, tak vás použil, vůbec neřešilo se to nic. Vlastně se to tím, že nebyly sociální sítě, tak se to k vám hrozně těžko dostávalo, takže já vím, že jsem vystupovala na mnoha místech, kde jsem být být ani neměla a zpětně jsem se to dozvídala a tak, ale to jsou věci, nad který se člověk povznesl, protože znal pravdu. Samozřejmě něco jiného by to bylo, kdyby vznikaly lidem nějaký obrovský škody. Lidem, ne mě. Lidem. S tou slavou souvisí i bulvár. Pamatujete mm -hmm. si, kdy o vás poprvé napsal bulvár? No, to ještě nebylo, nebylo ESO. To bylo nějak týden snad před zahájením ESA. Vyšel nějaký článek. Uh, Tereza bude ESO nebo něco takového. A vím, že tam sedím u stolu a tady jsou jako vyskládané kšiltovky. A to byl jako první článek a ten byl hezký. Ten byl hezký, ale on bulvár v 90. letech na začátku nebyl tak, tak drsný. On se bulvár hledal podle mě v těch 90. letech. No, já myslím, že hlavně potřebovali, bylo to na, naopak, než je to teď, potřebovali kontakt s těmi známými lidmi a rozhodně netoužili potom si je nějak rozlobit nebo, nebo být vůči ním zlý. A samozřejmě pak to období tam, mu říkám satanské milénium, tam opravdu došly jiná pravidla, ale pro všechno. Úplně pro všechno. Tam jako došlo k velkým změnám, myslím, ale i asi asi i ve společnosti. Najednou všechno jinak, protože už jakoby jsme měli zajetý pravidla, jak to teda funguje, ten svobodný svět. Odušel všechno... ten punk mm -hmm. trošku. Mm -hmm. Přesně, a na všechno, na všechno jsme měli škatulky, jak to jak to má být, každý měl svoji funkci a, a domnívám se, že tam třeba jsem v té době nejméně rozuměla, okolo roku 2000. Jaké je to žít celý život, nebo většinu svého života s bulvárními novináři za zády? My to ale teď už máme úplně super. Teď je to skvělý, protože myslím, že s věkem přišla, přišel jakýsi i respekt vzájemný. Protože já jsem v období, kdy mi to nejvíc vadilo, jsem vlastně byla tak strašně slabá, že jsem ani nevyjádřila, co, co mi vadí. A jenom jsem snášela ten, ten úděl, protože jsem si nebyla jistá v kramflecích. Teď je to tak, že jsem si velmi jistá v kramflecích a vím, co, co si nechám líbit a co ne. Jako nějaké hlouposti, které se nedotýkají ani mě, ani mých dětí, tak to mě v podstatě míjí. A taky o mnoho věcech vůbec nevím. Protože pokud mi to někdo nepošle, tak já nejsem čtenářem a ke mně se to musí dostat. A samozřejmě ty nejhorší věci vycházejí v těch, já nevím, můj čas na kafičko nebo rytmus života, pestří si, to, jsou, pro mě, to je pro mě jako stoka, to je jako kanál. A, a tam myslím, že ani nevím, jestli se raději správním právním oddělením, protože tam, kdyby člověk chtěl šlápnout do toho. To podle mě neradí. No, protože jeví protože se to tak. Nevyslo. No, jeví se to tak. Ale samozřejmě takový ty, um, už. Um, Velký bulvární média, tak tam si myslím, že už si dávají velice pozor na to, co, co a jak napíší. Že už nestačí jenom připojit k něčemu otazník a, a je automaticky dáno, že to nevydáváme za fakt, ale myslím, že jsou uh, o mnoho korektnější uh, pro mě, než jak si to pamatuju. Samozřejmě, já si to pamatuju v tom extrému, protože já jsem v podstatě zažívala věci, které. Uh, pak jsem velice dobře poznávala, co se děli Ivetě Bartošovi a proto já tak hluboce jako soucítím s celým tím jejím vnímáním je mi úplně jedno, jestli si za něco mohla sama. Ale vím, co prožívala ve chvíli, kdy vlastně jako hledáte vlastní sílu, vlastní integritu, čeho se chytit a každý článek může být jakýmsi závažím zpátky. a, a to není odpovědností jako novináře hlídat, aby vám neublížil, ale uh, rozhodně to nepovažuji za správný. My jsme tady měli Tomáše Třeštíka nedávno a já jsem se ho ptala, jestli zažil takový ten hon na celebritu, ano. jestli mu někdo stanoval před domem. Ano. A on říkal, že jednou jedinkrát, když se mu to stalo, tak to bylo po oznámení rozvodu s manželkou. Hmm. Že opravdu tři dny, jako tuším, že to bylo nějakou jako chvíli, čekali před domem uh, a hlídali, kdo bude chodit dovnitř a kdo bude chodit ven. Stávalo se i vám to? Jo, ale mě v tomhle tom velice pomohl uh, můj muž. Protože ve chvíli, kdy jsme spolu začli, tak on postupně začal tyhle techniky ode mě odkopávat uh, silou. A jakože je <těl> ale prostě důrazně, důrazně dával najevo, že ne, takže pokud bylo někde zaparkované auto, a mnozí si jistě vzpomenou, páni fotografové, tak tam prostě šel, oni se zamkli třeba v tom autě a on tam dlouho byl, čukal. A volala pak... policii třeba někdy? Taky jsme volali, ano. Taky jsme volali. Ale to většinou ve chvíli, kdy to mělo, mm, kdy to přímo jako afektovalo děti. Mm -hmm. Protože pokud, pro mě je jako o, důležitý měřítko, pokud moje dítě nemůže výjít z domu, bytu nebo čehokoliv, protože má nepříjemný pocit, že tam někdo a, je a někdo ho bude fotit, to je jedno, jestli to vyjde. To není důležitý. Ale jestli tam je ten člověk tak je to prostě zásah do soukromí uh, dětí, do jejich přirozeného vývoje, protože m, jako strašně dbám na to, aby právě moje děti žili normální život, protože uh, život um, show já nepovažuji za normální a zdravý pro děti. Myslím, že uh, jako všichni chceme, aby ty naše děti, pokud se tomu nevěnují, tomu biznesu, to znamená, sami někde nehrají nebo nemají nějaký předpoklady, které chtějí prodat, tak si myslím, že by jim mělo být dopřáno prostě normálně mít jako kámoše a aby neměnili kámoši na vás pohled proto, protože dneska ráno něco, něco vyšlo. To tam, ta, ten balans je, nebo ta hranice je nesmírně, nesmírně tenká. A opravdu je to něco úplně jiného, když o vás píšou a nemáte děti a když o vás píšou a vy máte děti. Žalovala jste někdy bulvár? Žalovala, skončilo to dohodou a tenkrát vám řeknu, co to bylo. Ano, někde vyšel článek, někde jsem křtila, myslím, Tereze Kerndlový desku a vyšel článek, s nějakou fotografií, kde mi do nosních dírek přidali nějaký uh, bílý prášek a napsali článek, že opět beru. A tam jsem se jako, že člověk, když nebere, je strašně pyšný na to, že nebere. Takže tam já jsem se opravdu jako hluboce sekla a nechala jsem si ustřihnout vlasy, nechat si udělat rozbor, protože vlasy vypovídají o všem, jestli jsou tam nějaké stopy. A a tam bylo jasný, že by to prohráli. Takže jsme se vyrovnali. Mimo soudní já jsem nechtěla žádné velké peníze. Já jsem pouze chtěla, aby uhradili náklady na, na právníka, aby už nikdy takové věci a to bylo nedělali. Menu? Myslím, že to bylo aha. Jestli si to nepletu, tak že to bylo aha. Mm -hmm. Než přejdeme na placenou část Hero Hero, vy jste zpětá aspoň pro mě, já jsem vás sledovala. Na TV Nova a jako ten hudební pořád. Ano, ano. <laughs> paráda, eso. Ano, ano, ano já vám pomůžu. Ne, já, já vím, jak Ještě se to si to pamatuju. Já, já vím, jak se to jmenuje, moc dobře. A byla jsem vaše faninka. Zajímalo by mě, zda posloucháte nějakou současnou českou hudbu. No, nedávno jsem na tu otázku odpovídala, takže vlastně asi vám neřeknu něco, něco nového, protože to by znamenalo, že si tvořím odpovědi pro každýho jako jinou, ale většinou reprodukovaně od dětí. Spokoje. Takže vodná no, izomandia, smek, bulhára, <laughs> a jede to tam, jako. <laughs> takže a rodiny ty, ty ale co to <laughs> <laughs> Takže, a jako vím, sám ten už má takový jako trošku jiný, tam nevím, jak ty interpreti se jmenujou, ale to je takový jako temnější hip-hop. A, Ale velice uh, rádi třeba přijdou, když řeknu: Justin vydal písničku Justin Bieber. A tu já pak pouštím na velký obrazovce. Uh, no, protože já vám to vysvětlím. Jo, u nás se přihodil úplně úkaz. Uh, syn, když byl malý, tak Justinovi bylo, já nevím, 13, 12 a. Říkali, ten náš samol, ono si nějak divně tu čepičku vypadá, prostě jako skřítek, jako. Co to je? A pak jsme pochopili, že teda, aha, tam byl nějaký jako Justin Bieber, totež se nám dělo, ten ho potom opustil, a totež se nám dělo u dcery, teda teda jako Justin, Justin, tak jsme jí koupili koncert a lístky na koncert na Justina Bíbra. Řekli jsme, že jsme je nesehnali, bohužel a že teda pojedeme na návštěvu k našim přátelům do Prahy a u benzínové pumpy jsme ji oznámili, že teda jdeme na Justina. No radost, obrovská emoce, úplně jako vyhajpovaný. A teď jsme dorazili do té u arény, usadili jsme se, čekáme na Justina. Justin vyšel. Natálka, a ah! Ten okamžik si lehla a usnula. Spala normálně. Celý koncert spala, takže já, můj muž, Natálka na nás ležela. Tak jsme teda skladli koncert Justina Bíbra. A od té doby se to proměnilo tak že já hlídám novinky Justina Bíbra. <laughs> už jako smek prostě. <laughs> to jako. Ale uh, a mně tohle to zůstalo. Je to zajímavé, jako jak se pronesly ty děti do, uh, do rodiče, no. Mm -hmm. Tak když poslouchá smeka, tak má velice vytříbený uh, vkus. Jo? jo, tak dobře, tak, uh, tak fajn, tak já ji pochválím. Zdraví, teda. zdravíme Natálku. <laughs> no má teďkon, má teďkon mikinu toho uh, Bulhara. Ano. Mese, jo? Má mikinu Bulhara, říkám, mi limitovaná Edice říká, to, tráví nějaký, jako, ten má zdíra, kámo. A, a, a tak prosím tě, to. Uh, ale on, ona mu nějak snad i psala na Instagram, tuším, a on jí nějak odpověděl. Jej. Takže má u mě veliký plus, neznám ho, ale má veliký plus, protože to nedělají všichni a ta Natalka si to jako velice, velice považovala. A já potom, jako matka, si pamatuju, jsem napsala nějakou tu, tu soukromou zprávu. Uh, Izumandiasovi. Mm -hmm. A že prostě vím, že ho má ta dcera ráda a, a že moc ho prosím, jestli by ji nenatočil prostě nějakou tu... Vyfakval to vůbec, ani si to nepřečet <laughs> Tak ne, neznamená to, že to jako zahodil, prostě nečte ty soukromí zprávy, dostávají hodně. No. Chodíte s ní na koncerty? Ha. Nabídla se mi to. Ona nechce se mnou chodit na koncerty. Ona chce chodit na koncerty se svými jako kamarády. Staršími. Vlastně. Takže musíte no. vydržet pár let. Ne, teď já jsem taková nežádoucí, protože prostě já jsem jako oni tomu mají nějaký výraz na to. Já jsem. boomer. boomer. Já jsem boomer, no. Já jsem boomer, takže kámo, jako rozhodně ne. A, a včera, Natálka teďko, jako jí nebylo dobře, takže byla doma a včera měla nějaký jako uh, strašně důležitý hovor s kamarádkou a já jsem uh, přišla si dovolit říct do jejího pokoje, aby mi přinesla žákovskou knížku. A ona v průběhu toho hovoru, teď jsem slyšela kamarádku, že jo, kamarádka slyšela mě, a teď Natálka hledala tu žákovskou, jako absolutně nechápala, proč teď já potřebuju žákovskou, když ona má důležitý hovor jako s kamarádkou. Ale já jsem si uvědomila, jak je vlastně, v něčem je ta doba úplně skvělá, že jaký mají okamžitý kontakt se svým kamarádem. Já jsem musela vždycky počkat do druhého dne, protože vlastně někteří ani neměli telefon, pevnou linku, takže jsme se strašně na sebe těšili, těšili do školy a byli jsme, jako drželi jsme při sobě a teď vlastně spousta natáčených kamarádů s ní vůbec nechodí do třídy, vlastně má je tak jako rozprostřený a před pár lety jsem tak jako slyšela, říkám, ty ona mluví anglicky? Tam jsou napojený, prostě mm -hmm. v zajímá je Filipínec, ten teda všichni jako mluví anglicky a je to strašně jako fajn. Bude to chytří, jako chytrá generace, věřím, pevně. Takže se nebojíte dětem nechávat telefony a počítače, protože do toho budou chud No počítač, tam je to u nás trošku sporný, ten vůbec jako nemají. Tam putuje jeden rozlámaný notebook, Jo, protože maminka odmítá koupit jako jiný, má svůj pracovní, ale tenhle ten rozlámaj, tak, jak jste si to udělali, milé děti, tak, tak to budete mít. A vím, že sam mě měl v určitý okamžik, když chodil na základku, jako mami, seš strašná, jako všichni všechno mají a to věř mi, samé věř mi, prostě nenech se jako otročit. A když mu bylo 18, tak říká, ty mami, ty směr mě jako vysvobodila, jo. Protože kámoši jsou úplně jako zažraný do věcí, který musí mít, on to nemusí mít. Natálka už je generace, kdy tam, když něco nemá, tak je to opravdu teda ale chápaný. Jako těžký průšvih. Hmm. Takže včera mi říká, že má nějaký, já nevím, co to má za, za, iPhone a že už je to jako dědek, ten iPhone. A já říkám, no, no, tak, tak máš dětka, jako co, co s tím? No, ale že tamhle viděla, že jako prodávají úplně za super cenu, mami. Říkám, a co je super cena? A ona říká, no 15. Říkám, 15 tisíc? No, to je super cena, normálně stojí jako 30, jo. Říkám, uhum. No a že kdybych tenhle prodala, tak bych vám na ten nový přispěla. Říkám, jak vám? Sobě, ne? Ale to je, je to vlastně, uh, jak bych to řekla, mají to v určitém smyslu ty děti strašně těžký najít jako sám sebe a obhájit si to. protože je hrozně snadný vlastně bodovat těma věcma. Jo? Ja? Teď přejdeme na platformu Hero Hero, kde si probereme, jestli začala společnost tolerovat drogy, jak přistupují Češi k lidem se závislostí, jestli se Tereza bere jako influencer, jestli se dovede představit, že by jeden pořad uváděla 30 let, nebo zda by chtěla moderovat Love Island. Hmm, takže jdeme, jdeme tam. Pokud by někdo opravdu se rozhodl, že chce dělat hit parádu a, a oslovit mladý lidi, no tak by to musel vytunit jako brutálně. Jestli já jsem se posunula a oni zůstali tam, kde byli, anebo já jsem zůstala tam, kde byli a oni se posunuli. Navíc si myslím, že paradoxně tam někde se zrodila Tereza, kterou mám ráda. Ne na základě drog, rozhodně ne, ale... Já vím, je to těžká otázka. Že ten přístup k drogám se změnil a že se tady spousta věcí stalo tolerovanými. Protože není pravdou, že že by v léčebnách byli lidi z, z jedněch rodin, z jedněch sociálních vrstev. Takže jsem jim ukazovala i videa opravdu toho toho nejhoršího. Takže krokodýlí droga, odpadávání masa, všechny ty věci, které s tím, s tím souvisí. Já jsem pro prachy se svlíkla dole. a už nikdy v životě neudělám nic jenom pro prachy prostě.